Díky, že jsi nám vrátil Jokera, Batmane, jsi nejlepší. Jo, to jsem. A hopla! Vítej mi co kauzu, Batmane, já nastražil past a ty jsi do ní spadl náramně! No, nikdo není dokonalý. Hop, hop, hop. Mám rád tuhle architekturu. Je čas to skončit, Jokere. Hele, Béťo, přece mě nezabiješ. Není to tvůj styl. Má pravdu, nezabiju. Není to můj styl. Ha, já to věděl, na něj, chlapi. Beckok, bum, mám tě. Bum. Makoři. Pravil ten, co se oblíká za netopíra. Bane? Oh, už vypadal lépe. Naprosto souhlasím. Tak ho trochu oživíme, souhlasíš? Teď tě zbiju. Sorry, nemám rád bitky. Seru na to, Gordon mizí. Hádej tohle, Batmane. Můžu být kapalný, zároveň hmotný. Jak hora se tyčím, ale vše kolem zničím. Chutnám jako koláč. A sakra. Brucey, díky, že jsi nic neudělal, když nás zabili. Jo, pěkně si to podělal. Jsme strašidelní. Mí rodiče. Světlo má jediná slabina. Jak jsi dokázal přežít můj toxin? Protože jsem... Nikdy mě a mé rostliny nezastavíš, Batmane. Hej, co to? Proč tyhle věci nepoužívám častěji? Jsou boží. Party končí, Jokere. Vždyť ještě ani nezačala. Podívej, mám pro tebe i dáreček. Jimmy, já myslel, že jsi odjel. Jo, to já taky. Vypadá trošičku vyčerpaný. Zkusíme ho pořádně povzbudit, co říkáš? Doslova touží po dávce. Musím s jedem bojovat. Hráč, proč se tomu nepoddáš? Protože jsem Batman a taky mám protilátku. Tak jo, co už. Jimmy, jak jsi se... Já vím, fakt to nedává smysl. Tohle bude zítra bolet. Wow, tyhle věci jsou fakt boží. Já vím. Tak tomu říkám spackaný večer. Díky bohu, teď si můžeme odpočinout a v Gothamu zavolat mír a klid. Pomozte nám někdo, Two-Face právě vyloupil banku a my tu nemáme jedinýho superhrdinu. Jsme nepoužitelní, neschopní, pomoc! Jaký to chlap, tak silný, tak statečný, tak...